Vaše veličenstva, první hosté už přijeli. Ať vstoupí. Veroniko. Ano, maminko. Pojď sem k nám. Ano, maminko. Hrabě Alfred z Horní Lhoty. Vaše veličenstva, je pro mne ctí, že se budu moci zúčastnit slavnosti u příležitosti 10. narozenin naší spanilomyslné princezny. Ta je rozkošná. Já jsem tvoje teta Matilda. Naposledy jsem tě viděla, když jsi byla takhle malinká. No co, ani ruku mi nepodáš? Kněžna Matilda z Boubelova. Veroniko, otevři. Já vím, že jsi tam. Tak bude to. Kde jsi sebrala tu odpornou myš? Julie není odporná myš. Podívej, jak je čistá a běloučká. Okamžitě tu myš vyhoď. A co je tohle? Přeci králík. No to vidím. Ale kde jsi ho vzala? Vyměnila jsem ho za divokýho kance. Za jakýho kance? No, za tu vycpenou hlavu, co visela tam v chodbě v rohu. Stejně tam na ní nebylo vidět. Dítě. Kdy ty dostaneš rozum? Co pak to jde dělat z královského paláce menažerii? Nosit na slavnostní uvítání hostů myši jak dejakou haběť. Kdybyste mi koupili pejska. Ještě to tak. Za tu ostudu, co jsi udělala, ti koupíme pejska. Teď Matildě se musíš omluvit. Velice se jí ta příhoda dotkla. Odjede. Neodjede. A ty se jí hezky omluvíš, toho králíka vrátíš a tu myš vyhodíš za plot zámecké zahrady. To nejde, mami. Chytila by jí kočka. Ona je bílá. V trávě je strašně vidět. Neměla by vůbec žádnou šanci. Veroniko, teď půjdeš do svého pokoje a zůstaneš tam až do zítřejší oslavy. Ano, maminko. Tu myš nech tady. Dám ji zahradníkovi. I s tím králíkem. On už se o ně postará. Tak běž? Ano, mami. Můžu dál? Babička, já jsem tak strašně šťastná, že jsi přijela. Jak bych nepřijela, když moje nejmilejší vnučka slaví zítra své 10. narozeniny. Těšíš se? Ani ne. Ale nepovídej. Dostaneš 3poschodový dort a spoustu dárků. To, co opravdu chci, to nedostanu nikdy. Právě když jsem přijížděla, přiváželi plný kočár krabic a dárků a balíčku a na všech bylo napsáno Veronice. Každý přemýšlí jenom o tom, jak by ti udělal radost. To není pravda. Kdyby mi opravdu chtěli udělat radost, tak mi koupí pejska. Kdyby bylo povem toho pejska, jsem ti už dávno koupila. Babička, tak mě kup. A já ti slibuju, že budu strašně hodná. Veronko, to nemůžu udělat. Maminka říká, že pejsek by poťapkal mramorové schodiště, nebo by ti ušpinil šatičky, a nebo kdo ví, jestli bys od něho nechytila blehu.
Ale kdyby jsme ho koupila ty, řekla mamince, že mi ho musí nechat. To nemůžu dělat. Jak to, že ne? Jsi přeci maminčina maminka, tak tě musí poslouchat. No, ale maminka už je dospělá a kromě toho je královna. A když byla maminka malá, tak jako já, tak tě poslouchala? No, asi jako teď ty. Já náhodou poslouchám. Tak si hezky lehni do postýlky a spinkej. Ať si zítra na tu oslavu jako růžička. Dobrou noc. Naše milá princezničko, ať máš tváře jak jablíčko a tě mají všichni rádi. Ať máš život z čokolády. Ať máš život z čokolády. Děkuji, bylo to moc krásné. Královna zřejmě není zastánkyní zásad správné výživy, že? Sladkosti škodí. Mně to budete povídat. To je můj dárek, Veroniko. Tvé první dlouhé večerní šaty. Líbí se ti? Líbí. Moc. Všej ti. Vám budou slušet ještě mnohem víc, nejjasnější princezno. Dovolte, abych i já se připojila se svým schopným dárkem. Sama jsem se přesvědčila, pravda trochu drasticky, jak naše princezna má ráda zvířátka. A proto doufám, Veronko, že tě můj dárek opravdu potěší. Ten je krásný. Jak se jmenuje? Jak sama budeš chtít. Této Matildo, ty jsi strašně hodná. Já to s tou myší včera neudělala schválně. Moc ti děkuju. No teda. Princezno, okamžitě se vrať. Veroniko. Verunko, No. co se stalo? On umí i kňučet a vrtět ocáskem. Já to nechápu. No, to je vidět. Kuku. Šimry, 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 šimry. Verunko. No, tak už dost. Už dost. Poslal tě pro mě, abys mě přivedla zpátky. Vůbec ne. Nikdo mě neposlal. A já si myslím, že už bys měla zůstat ve svém pokoji, protože ostud bylo až. Když já jsem měla takovou radost. Myslela jsem, že je to opravdický pejsek, živý pejsek. Je to moc a moc roztomilá hračka. Já nechci žádné hračky. Nejsem už malá. Tak to, abych ti ten svůj dáreček ani nedávala, když už jsi velká. Jaký dárek? No pejsek to není, pohádková knížka. Ale když už jsi veliká... Je moc krásná. Děkuji, babičko. Prosím. Víš co? Sedni se tady do křesla a přečti mi jednu pohádku. Nemůžu, Verunko, já se musím vrátit. No, ale přečti si nějakou pohádku sama. No. A já ti pak přijdu dát dobrou noc. A přinesu ti kousek dortu. Vždyť si ani neochutnala. Ať si ten dort sedí sami.
Ještě, že to neviděla babička. Čert, aby to vzal. Jen to švec dořekl, stál ten černý před ním. Co pro tebe mohu udělat? Zeptal se. Splním každé tvoje přání. Splním každé tvoje přání. Čert, aby to vzal. Čert, aby to vzal. Co pro vás mohu udělat, princezno? Ty jsi čert. Čert, ďábel, jasná jméně nezáleží. Jsem tu proto, abych splnil každé vaše přání. Vážně můžeš splnit všechno, co se budou přát? Samozřejmě, princezno. Stačí, když mě podepíšete tady tu ceduličku. A to musím podepsat krví. Ale vůbec ne. Můžete se podepsat třeba tady tou červenou pastelkou. Prosím. Veronika. Výborně. A teď to přání. Chtěla bych pejska. Živého pejska. Prosím, je ze všeho. A máte nějaké speciální přání, pokud jde o rasu, velikost, délku a barvu srsti? Ne, chtěla bych jen, aby to byl živý a opravdický pejsek. Vaše přání jest mi rozkazem. Líbí se vám? Jestli ne, pošlu ho ke všem čertům. Je moc krásný. Jak se jmenuje? Bude se jmenovat tak, jak si budete přát vy. Budu mu říkat Framín. Framíne, Framínku, ty můj pejsku zlatý. Takže jsem splnil přání k vaší spokojenosti, ano? Ano, ano. Moc ti děkuju. Není zač, rádo se stalo. A nashledanou, princezno. Framíne, já jsem tak strašně ráda, že tě mám. Nemáš hlad? Jenže já tady stejně nemám nic k jídlu. Ale počkej, za chvilku přijde babička a přinese mi dort. No jo, přijde babička, to tě musím někam schovat. Babička je moc hodná, ale mohla by to o tobě povědět mamince. Víš co? Lezi tady pod postel. To jsem já, Verunko. S kým si to tady povídáš? S nikým. Četla jsem si nahlas pohádky, co jsem od tebe dostala. Ukáž? Ale zrovna tu o čertovi. Vždyť se ti o ní bude v noci zdát. Víš co? Sněz si ten dort a já ti zatím přečtu nějakou veselější pohádku, ano? Já už jsem hrozně ospalá, babičko. Budu hned spát. No jak myslíš? Tak dobrou noc. Hezky se vyspínkej. Dobrou noc, babičko. Poleze, víš, co my teď uděláme? Uspořádáme hostinu na oslavu mých narozenin. Dobrou chuť. Dobrý den, maminko. Máte? Dobré jitro. Kde je Veronika? Asi trucuje. Ale ne. Možná, že ještě spí. Byla včera tak rozrušená. No, čekat na ní nebudeme.
přineste nám snídani. A co si račte přát, veličenstvo? Chtěla jsem udělat vejce na špeku. No. Chtěla jsem udělat piškotovou roládu. Chtěla jsem udělat omeletu s jahůdkami. No tak to přines. Je mi líto, ale dneska žádná piškotová roláda ani omeleta s jahodami nebude. A můžeš mi říct proč? Protože ten pes sežral všecka vejce, rozkubal polovinu slepic a ty zbylí jsou tak vyděšený, že nebudou snášet nejméně měsíc. Jaký pes? Černej, chlupatý jako s prominutím čert. Lítal dnes ráno po zahradě, potom vlezl na dvůr a do kurníku. Zavolejte zahradníka. Vidíš, maminko? A to ses přimlouvala, abychom Veronice koupili psa. Vaše veličenstvo. Vaše veličenstvo, já za to opravdu nemůžu. Já jsem chtěl ráno přinést čerstvé květiny. I zeleninu do kuchyně. Ale ten pes lítá po zahradě jako čert a všechny záhony podupal. Tak poví mi už konečně někdo, kdo se vzal v královské zahradě pes. Kdo ho tam pustil? Já řekl bych, že naše princeznička. Ona tam s ním běhá a hází mu klacíky. Okamžitě přiveďte princeznu i toho psa. A ty nestůj. Přines k snídani alespoň chleba s máslem. Chleba s máslem. Jak si přejete? Veroniko? Ano, maminko. Kdy jsi vzala toho psa? Dostala jsem ho k narozeninám. Od koho? Od koho? To nemůžu říct. Já ne. Já to nevím. No dobře. Chtěla jsem vědět, kdo ti toho psa dal proto, abychom ho mohli vrátit jeho bývalému pánovi. Tam by mu bylo určitě nejlíp. Ale když mi nemůžeš říct, kdo ti ho dal, odvede ho zahradník do té staré kůlny v zahradě a tam ho bude držet pod zámkem tak dlouho, pokud nenajdeme někoho, kdo by si ho vzal. Ne! Já Framína nedám. O tom se nebudeme dohadovat, Veroniko. Jdi do svého pokoje. Jdi do svého pokoje. A ty odveď toho psa. Ano, veličenstvo. Kdo ví, jestli není vzteklej. Nejdřív morduje slepice, potom se pustí do nás. To není pravda. Framína, půjdeš tady se zahradníkem a uděláš, co ti řekne. Ano. Pojď, Framíne. Kam pak? Jestli se nemýlím, říkala jsem, že máš jít do svého pokoje. Ano, maminko. Tak mám takový dojem, že to dítě moc čerstvého povětří neužije. Ty, aby se s jí nezastávala, maminko. Až bude ten pes bezpečně pod zámkem, pak může jít Veronika ven. Ano. Ale dřív ne. Dřív ne. No tak, princezničko. Nedívejte se tak na mě. Já toho vašeho psa z kůlny pustit nemůžu, i kdybych chtěl. Paní královna si vzala klíček k sobě. Ona o mě ví, že jsem slabá nátura. No tak, usmějte se. Čerta by to vzal. Čert. Jak jsem jen na něj mohla zapomenout. Čerte, čerte, objev se. Volala jste, princezno. Ne, to se ti jenom něco zdálo. Ale kdybyste něco potřebovala. Nic nepotřebuju. Ale já za to opravdu nemůžu. Já vím, nezlobím se na tebe. Jen už běž. No běž. Děkuji za růžičku. Čerte, čerte, objev se. Čerta by to vzal. Co pak
pak se stalo, princezno? Něco snad není v pořádku? Bych řekla, že není. Vzali mi Framína, zavřel ho do kůny, chtějí ho dát pryč. Podvedl si mě. Pardon, vy jste chtěla psa? A já jsem vám psa opatřil? Jenže já ho chtěla na pořád. A ne na jeden jediný den. Jenomže jak dlouho ten pes má u vás pobít, jste neříkala nic. Tak to říkám teď. Chci, aby se ke mně Framín vrátil a aby už u mě zůstal navždycky. Musíš to zařídit. Nemusím, ale mohu si o to pokusit. Jděte dovnitř, nestrácejte hlavu, zavřete oči a zachovejte klid, ať se děje cokoliv. Maminko, opravdu chcete odjet? Ryba a host třetí den, však to znáš. Ano, znám. Já vím, děvenko, bylo mi u vás dobře, ale je na čase, abych se vrátila domů. Půjdu se ještě rozloučit s Veronikou. Maminko, prosím tě, domluví. Na tebe ona dá. Chovala se opravdu hrozně. Mamila, když ty zbyla v jejím věku. Maminko, povídejte. To by mě hrozně zajímalo. Myslím, že Veronika bude ve svém zahradním altánku. Co je, má drahá? Altánek hoří. Ano, hoří. Cože, hoří? Hoří. Veroniko! Klid, babičko, klid! No, veličenstvo, já tomu ani nemůžu věřit. Kůlna byla zavřená na petlici a ještě na zámek, ale ten pes vyrazil dveře, jako by byli z perníku a běžel princezně na pomoc. Kdybych nebyl ve skleníku, jak jsem cítil kouř, ale já byl vzadu, tak jsem slyšel jenom štěkot toho psa a praskání dřeva, když jsem vyběhl ven. Altánek byl v jednom plameni. Veroniko, můžeš nám říct, co se tady stalo? Já nevím. Asi jsem usnula a když jsem se probudila, bylo všude plno kouře a Framín mě táhnul z altánku ven. Vaše veličenstvo, ono se řekne němá tvář, ale nebýt toho psa, kdo ví, jak by to s princeznou dopadlo. Jak jsi říkala, že se jmenuje Verunko? Framín, maminko. Jsi moc hodný a statečný pejsek. Framíne. Že si ho můžu nechat. Pojď, mami. Tati. No, Framínem, jmenuji tě dvorním psem s právem spávat na prahu princeznina pokoje. No. Hurá! Framíne, pojď sem, ty můj pejsku zlatý. Děkuji, maminko. Děkuji, tatínku. Babičko, já jsem tak strašně šťastná. Ach, děvenko. No, myslím, že to snad bylo z pekla štěstí. To já si zase myslím, že nám toho psa byl čert dlužen. Zase chleba s máslem. Zase. Jestli se nemýlím, zase Framín. Jo, ten pes je na slibici jak umanutej. Polovinu jich oškubal, že jim můžu rovnou hodit do hrnce. A ty zbylí jsou tak vyděšený, že sedějí v koutku kurníku, dělají ko, ale vajíčko z nich nevypadne jak měsíc dlouhej. No jestli to půjde takhle dál, tak já nebudu mít na narozeninový dort pro princeznu. Já žádný dort nepotřebuji. Slyšíte? Už se zase ochomejtá kolem kurníku. Kohout, jak ho jenom uslyší a uvidí, začne vyvádět, jako by ho na nože brali. Půjdu se kouknout za Framínem. Toho psa nám byl čert dlužen.
se ti líbím? Já mám nápad. Mé narozeniny uspořádáme maškarní ples a já tam budu za Indiána. Já vím. Maminka nikdy nedovolí. Budu si muset vzít tyhle ty šaty, na kterých je vidět každá šmouha. Framíne, co jsi to udělal? Když to uvidím maminka, tak je s námi konec. Tohle už nespraví nikdo na světě. Vlastně, na světě možná ne, ale v pekle by to spravit mohli. To je nápad. Vždyť mi ten čert slíbil, že zařídí, abys u mě zůstal navždycky. Tak ať se snaží. Čerte! Čerte! Objev se! Jste nějaká nedočkavá, princezno. Narozeniny máte přece až za týden. Nechci od tebe žádný dárek k narozeninám. Aha. Potřebuju jen, abys mi spravil tyhle ty šaty. O, vaše přání jest mi rozkazem. No ne. To je fantastický. Moc ti děkuji. No. Rádo se stalo, princezničko. Přejete si ještě něco? Pokud ne, tak mě prosím omluvte, velice pospíchám. Uvidíme se za týden. Proč za týden? Pokud si vzpomínám na oslavu svých narozenin, jsem tě nepozvala. Za týden vás odnesu do pekla. Mám to tady potvrzeno vaším vlastnoručním podpisem. Když peklo splní mé přání, odeberu se za rok beze všech caviků do pekla. Ale já nevěděla. Vaše chyba. Měla jste si přečíst, co podepisujete. Ale no tak. Přece bys ty, čertovský pes, nečel proti pekelný moci. No. Nebudu vás déle zdržovat, princezno, moc času vám stejně nezbývá, protože za týden, přesně o půlnoci, si pro vás přijdu. A varuju vás, jestli někomu řeknete, co se chystá, jestli si pozvete někoho na pomoc, pak docílíte jen toho, že ten váš zachránce poputuje do pekla s vámi. Takhle sedí celé dny. Kouká z okna. Když na ní někdo promluví, jako by ani nevnímala. Verunko. Babička, jsem tak strašně šťastná, že jsi přijela. No jak bych nepřijela, když moje nejmilejší vnučka slaví zítra už svoje 11. narozeniny. Babičko, já bych s tebou potřebovala mluvit. No tak mluv, co ti brání? No, Veronika by si přála mluvit se mnou mezi 4 očima. Víš, Verunko? Já nechápu, proč bys nemohla... No. Proč by sis nemohla s babičkou chvilku v klidu popovídat? Oběd bude až za půl hodiny. Tak pojď. Tak co? Babičko, nevíš, jak dopadla ta pohádka? Ale Verunko, jaká pohádka? No to o tom čertovi z té knížky, co jsi mi dala loni k narozeninám. Jak Švéd zavolal čerta, podepsal mu cedulku a čert mu pak splnil všechno, co chtěl. Tak nejlíp bude, když si tu pohádku přečteš. Když já tu knížku nemůžu najít. Já jsem je v knihovnici a najednou zmizela. Tak budeš muset počkat, až se objeví. Jenže já nemůžu dlouho čekat. Babičko, prosím tě, já to strašně nutně potřebuju vědět. A co? Co ten Švéd udělal, když pro něj přiletěl čert?
No, já si myslím, že švec natřel židli ševcovským lepidlem, čert se přilepil a nemohl odletět s ševcem do pekla. A proč neodletěli i s tou židlí? Aha, no vidíš. No tak přilepil asi i tu židli k podlaze. A co tam pak měl toho čerta přilepenýho navždycky? Ale kde pak? Jak ráno kohout po třetí zakokrál, čert ztratil nad ševcem veškerou moc a zmizel. Jako ta knížka, kterou jsem ti dala loni k narozeninám. Babičko, ale to už pro mě máš nějaký dárek. Ale Verunko, proč se ptáš? No totiž, kdyby si ještě žádný dárek neměla, tak bych ti poradila, co bys mi mohla dát. A co by to jako letos mělo být? Já budu hádat, ano. Tak letos to bude hroch. Ne. Lední medvěd. Ne? Ševcovský lepidlo. A ševcovský lepidlo. Cože, prosím? Babičko, prosím tě, nic jiného nechci, jen to lepidlo. Ale hodně veliký hrnek. Dáš mi ho. Pojď mi ho dát. Hodně veliký hrnek. Aha. No, tak uvidíme. Ty jsi ta nejlepší babička na světě. Je tohle zase za nápad. Prosím tě, proč jsi si nezeptala, nač to lepidlo potřebuje? Ale snad si neposlouchala za dveřmi. Mám právo vědět, co si přeje moje dítě. Kdyby ses mě zeptala, řekla bych ti to. Doufám, maminko, že jí to lepidlo nedáš. No, doteď jsem nevěděla, jestli ho mám dát, nebo ne, ale už jsem se rozhodla. No, jsem ráda, že alespoň ty máš rozum. No právě, já jí ho dám. Já jí to lepidlo dám. Neboj se, Framíne. Vypadla jsem na to křeslo skoro celý hrnek lepidla. Čert se přilepí jak moucha na moucholapku. Kdo je to? To jsem já, Verunko. Přišla jsem ti dát dobrou noc. Ale jak to, že ještě nejsi v postýlce? Co? Já ještě nechci spát. Už je pozdě, hezky si lehni. Tak? A já si tamhle sednu a budeme si ještě povídat, ano? Ne, tak sede, babičko. To lepidlo, co jsem u tebe dostala, se mi trochu rozlilo na křeslo. Trochu na křeslo a trochu taky na zem. Verunko, nechceš mi říct, co tě trápí? Nic, vůbec nic, babičko. Dobrou noc. Tak dobrou noc. Já tu počkám, než usneš. Babičko, prosím tě, ne. Tady vážně nemůžeš zůstat. Když nemůžu, tak nemůžu. Dobrou noc. Babičko, já tě mám strašně ráda. Já tebe taky, Verunko. Opravdu nechceš, abych tady zůstala? Framíne, hlídat. Devět, 10, 11, 12. Framíne, neboj se. Já se taky nebojím. Počkej, ještě mi tady zbylo trošku lepidla. Ale no tak, princezničko, dneska vám nesedne na lep ani ten nejhloupější čert, tu pohádku o ševci. Máme jako povinnou školní četbu už v první třídě pekelné školy. Tak, podejte mi ručičku a poletíme, no? Ne. Ale no tak co to zas vyvádíš? Nějak s nám tady na zemi zvlčil, ale my už tě v pekle naučíme poslouchat.
Sama vidíte, princezno, že každý odpor je marný. Od půlnoci do 3. kohoutího zakokrhání nepřemůže čerta nikdo na světě. Framíne, Framínku, prosím tě, zůstaň se mnou. Snad jste si nemyslela, princezničko, že čertovský pes půjde s vámi proti mně? To máte tak. U vás na zemi se říká vrána vráně oči nevyklave. U nás v pekle zase platí čert čertovi neprovede žádnou čertovinu a Framín je čertovský pes. Ten proti čertovi nikdy nepůjde. A to se moc feješ, čerte! Babičko! Pes od jak živa patřil člověku a kdyby měl i pekelný původ, vždycky bude bránit svého pána nebo paničku. Tak kde ho tedy máte, toho svého ochránce? Framín mě bránil. Teď tě ale brání jenom tahle stará bába. Promiňte, dáma, no co? Odnesu vás do pekla, obědli je! Co to? Ještě přece dávno není ráno! Framín zbudil. Podejte mi ruku, princezno, musíme okamžitě pryč! Ty musíš pryč! Princezna tady zůstane. Od půlnoci do 3. kohoutího zakokrhání nepřemůže čerta nikdo na světě. Aha, ale teď je přemůže i tahle stará bába. Co se děje? Verunko, jsi v pořádku, dítě moje? Co se tady stalo? Vypadá to tu, jako kdyby odsud vyletělo 7 čertů. Jen jeden. Veroniko. Já si nedělám legrace, maminko. Tady byl opravdu čert, ale jen jeden. Jenom jeden? A nakonec si přišel pro tebe, ne? Hele. Přišel, ale Framín ho zahnal. Tedy vlastně babička. A Framín šel zbudit kohouta a jako 3krát zakokrhal, čert zmizel. Veroniko, přestaň si vymýšlet. Přestaň si vymýšlet. Veličenstvo! Veličenstvo! Ten pes je vtělený ďábel. O půlnoci vletí do kurníku. Morduje tam kohouta a ten chudák začne tak kokrhat, že v duši nevypustí. Celý zámek vyburcuje ze spaní. No jistě. Ale co vám to vykládám? Vás jak tak koukám, taky vzbudil. Toho psa nám byl čert dlužen. No možná, no. Ale teď už jsou všechny dluhy s peklem vyrovnané. A Framín, i když je trošku ušmouraný od pekelných sazí, je úplně normální pes. Tak. Nejlepší pes na světě. Maminko, prosím tě. Můžeš nám alespoň ty říct, co se tady děje? Až ráno, teď hajdi do postele, za chvilku bude svítat. Až ráno. A ty, Verunko, taky běž si lénou, běž, Framín tě bude hlídat. Tak. Dobrou noc, Verunko. Dobrou noc. Dobrou. Pojď, jdeme. Tak. Dobrou noc. Dobrou noc.
Vaše veličenstva, první hosté už přijeli. Ať vstoupí. Veroniko. Ano, maminko. Pojď sem k nám. Ano, maminko. Hrabě Alfred z Horní Lhoty. Vaše veličenstva, je pro mne ctí, že se budu moci zúčastnit slavnosti u příležitosti 10. narozenin naší spanilomyslné princezy. Ta je rozkošná. Já jsem tvoje teta Matilda. Naposledy jsem tě viděla, když jsi byla takhle malinká. No co, ani ruku mi nepodáš? Kněžna Matilda z Boubelova. Veroniko, otevři. Já vím, že jsi tam. Tak bude to. Kde jsi sebrala tu odpornou myš? Julie není odporná myš. Podívej, jak je čistá a běloučká. Okamžitě tu myš vyhoď. A co je tohle? Přeci králík. No to vidím. Ale kdy jsi ho vzala? Vyměnila jsem ho za divokýho kance. Za jakýho kance? No, za tu vycpanou hlavu, co visela tam v chodbě v rohu. Stejně tam na ní nebylo vidět. Dítě. Kdy ty dostaneš rozum? Co pak to jde dělat z královského paláce menažerii? Nosit na slavnostní uvítání hostů myši jak jakou haběť. Kdybyste mi koupili pejska. Ještě to tak. Za tu ostudu, co jsi udělala, ti koupíme pejska. Teď Matildě se musíš omluvit. Velice se jí ta příhoda dotkla. Odjede. Neodjede. A ty se jí hezky omluvíš, toho králíka vrátíš a tu myš vyhodíš za plot zámecké zahrady. To nejde, mami. Chytila by jí kočka. Ona je bílá. V trávě je strašně vidět. Neměla by vůbec žádnou šanci. Veroniko, teď půjdeš do svého pokoje a zůstaneš tam až do zítřejší oslavy. Ano, maminko. Tu myš nech tady. Dám ji zahradníkovi. I s tím králíkem. On už se o ně postará. Tak běž? Ano, mami. Můžu dál? Babička, já jsem tak šťastná, že jsi přijela. Jak bych nepřijela, když moje nejmilejší vnučka slaví zítra své 10. narozeniny. Těšíš se? Ani ne. Ale nepovídej. Dostaneš 3poschodový dort a spoustu dárků. To, co opravdu chci, to nedostanu nikdy. Právě když jsem přijížděla, přiváželi plný kočár krabic a dárků a balíčků a na všech bylo napsáno Veronice. Každý přemýšlí jenom o tom, jak by ti udělal radost. To není pravda. Kdyby mi opravdu chtěli udělat radost, tak mi koupí pejska. Kdyby bylo povem toho pejska, jsem ti už dávno koupila. Babička, tak mi ho kup. A já ti slibuju, že budu strašně hodná. Veronko, to nemůžu udělat. Maminka říká, že pejsek by poťapkal mramorové schodiště, nebo by ti ušpinil šatičky, a nebo kdo ví, jestli bys od něho nechytila blehu.
Ale kdyby jsme ho koupila ty, řekla mamince, že mi ho musí nechat. To nemůžu dělat. Jak to, že ne? Jsi přeci maminčina maminka, tak tě musí poslouchat. No, ale maminka už je dospělá a kromě toho je královna. A když byla maminka malá, tak jako já, tak tě poslouchala? No, asi jako teď ty. Já náhodou poslouchám. Tak si hezky lehni do postýlky a spinkej. Ať si zítra na tu oslavu jako růžička. Dobrou noc. Naše milá princezničko, ať máš tváře jak jablíčko a tě mají všichni rádi. Ať máš život z čokolády. Ať máš život z čokolády. Děkuji, bylo to moc krásné. Královna zřejmě není zastánkyní zásad správné výživy, že? Sladkosti škodí. Mně to budete povídat. To je můj dárek, Veroniko. Tvé první dlouhé večerní šaty. Líbí se ti? Líbí. Moc. Všej ti. Vám budou slušet ještě mnohem víc, nejjasnější princezno. Dovolte, abych i já se připojila se svým schopným dárkem. Sama jsem se přesvědčila, pravda trochu drasticky, jak naše princezna má ráda zvířátka. A proto doufám, Veronko, že tě můj dárek opravdu potěší. Ten je krásný. Jak se jmenuje? Jak sama budeš chtít. Této Matildo, ty jsi strašně hodná. Já to s tou myší včera neudělala schválně. Moc ti děkuju. No teda. Princezno, okamžitě se vrať. Veroniko. Verunko, No. co se stalo? On umí i kňučeta vrtět ocáskem. Já to nechápu. No, to je vidět. Kuku. Šimry, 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 šimry. Verunko. No, tak už dost. Už dost. Poslal tě pro mě, abys mě přivedla zpátky. Vůbec ne. Nikdo mě neposlal. A já si myslím, že už bys měla zůstat ve svém pokoji, protože ostud bylo až. Když já jsem měla takovou radost. Myslela jsem, že je to opravdický pejsek, živý pejsek. Je to moc a moc roztomilá hračka. Já nechci žádné hračky. Nejsem už malá. Tak to, abych ti ten svůj dáreček ani nedávala, když už jsi velká. Jaký dárek? No, pejsek to není. Pohádková knížka. Ale když už jsi veliká. Je moc krásná. Děkuji, babičko. Prosím. Víš co? Sedni se tady do křesla a přečti mi jednu pohádku. Nemůžu, Verunko, já se musím vrátit. No, ale přečti si nějakou pohádku sama. No. A já ti pak přijdu dát dobrou noc. A přinesu ti kousek dortu. Vždyť si ani neochutnala. Ať si ten dort sedí sami.
Ještě, že to neviděla babička. Čert, aby to vzal. Jen to švec dořekl, stál ten černý před ním. Co pro tebe mohu udělat? Zeptal se. Splním každé tvoje přání. Vaše veličenstva, první hosté už přijeli. Ať vstoupí. Veroniko. Ano, maminko. Pojď sem k nám. Ano, maminko. Hrabě Alfred z Horní Lhoty. Vaše veličenstva, je pro mne ctí, že se budu moci zúčastnit slavnosti u příležitosti 10. narozenin naší spanilomyslné princezy. Ta je rozkošná. Já jsem tvoje teta Matilda. Naposledy jsem tě viděla, když jsi byla takhle malinká. No co, ani ruku mi nepodáš? Kněžna Matilda z Boubelova. Veroniko, otevři. Já vím, že jsi tam. Tak bude to. Kde jsi sebrala tu odpornou myš? Julie není odporná myš. Podívej, jak je čistá a běloučká. Okamžitě tu myš vyhoď. A co je tohle? Přeci králík. No to vidím. Ale kdy jsi ho vzala? Vyměnila jsem ho za divokýho kance. Za jakýho kance? No, za tu vycpanou hlavu, co visela tam v chodbě v rohu. Stejně tam na ní nebylo vidět. Dítě. Kdy ty dostaneš rozum? Co pak to jde dělat z královského paláce menažerii? Nosit na slavnostní uvítání hostů myši a kde jakou haběť. Kdybyste mi koupili pejska. Ještě to tak. Za tu ostudu, co jsi udělala, ti koupíme pejska. Teď Matildě se musíš omluvit. Velice se jí ta příhoda dotkla. Odjede. Neodjede. A ty se jí hezky omluvíš, toho králíka vrátíš a tu myš vyhodíš za plot zámecké zahrady. To nejde, mami. Chytila by jí kočka. Ona je bílá. V trávě je strašně vidět. Neměla by vůbec žádnou šanci. Veroniko, teď půjdeš do svého pokoje a zůstaneš tam až do zítřejší oslavy. Ano, maminko. Tu myš nech tady. Dám ji zahradníkovi. I s tím králíkem. On už se o ně postará. Tak běž? Ano, mami. Můžu dál? Babička, já jsem tak šťastná, že jsi přijela. Jak bych nepřijela, když moje nejmilejší vnučka slaví zítra své 10. narozeniny. Těšíš se? Ani ne. Ale nepovídej. Dostaneš 3poschodový dort a spoustu dárků. To, co opravdu chci, to nedostanu nikdy. Právě když jsem přijížděla, přiváželi plný kočár krabic a dárků a balíčků a na všech bylo napsáno Veronice.
Každý přemýšlí jenom o tom, jak by ti udělal radost. To není pravda. Kdyby mi opravdu chtěli udělat radost, tak mi koupí pejska. Kdyby bylo povem toho pejska, jsem ti už dávno koupila. Babička, tak mi ho kup. A já ti slibuju, že budu strašně hodná. Veronko, to nemůžu udělat. Maminka říká, že pejsek by poťapkal mramorové schodiště, nebo by ti ušpinil šatičky, a nebo kdo ví, jestli bys od něho nechytila blehu. Ale kdybys mi ho koupila ty, řekla mamince, že mi ho musí nechat. To nemůžu udělat. Jak to, že ne? Jsi přeci maminčina maminka, tak tě musí poslouchat. No, ale maminka už je dospělá a kromě toho je královna. A když byla maminka malá, tak jako já, tak tě poslouchala? No, asi jako teď ty. Já náhodou poslouchám. Tak si hezky lehni do postýlky a spinkej. Ať si zítra na tu oslavu jako růžička. Dobrou noc. Naše milá princezničko, ať máš tváře jak jablíčko, a tě mají všichni rádi. Ať máš život z čokolády. Ať máš život z čokolády. Děkuji, bylo to moc krásné. Královna zřejmě není zastánkyní zásad správné výživy, že? Sladkosti škodí. Mně to budete povídat. To je můj dárek, Veroniko. Tvé první dlouhé večerní šaty. Líbí se ti? Líbí. Moc. Všej ti. Vám budou slušet ještě mnohem víc, nejjasnější princezno. Dovolte, abych i já se připojila se svým schopným dárkem. Sama jsem se přesvědčila, pravda trochu drasticky, jak naše princezna má ráda zvířátka. A proto doufám, Veronko, že tě můj dárek opravdu potěší. Ten je krásný. Jak se jmenuje? Jak sama budeš chtít. Této Matildo, ty jsi strašně hodná. Já to s tou myší včera neudělala schválně. Moc ti děkuju. No teda. Princezno, okamžitě se vrať. Veroniko. Verunko, No. Co se stalo? On umí i kňučet a vrtět ocáskem. Já to nechápu. No, to je vidět. Kuku. Šimry, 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 šimry. Verunko. No, tak už dost. Už dost. Poslal tě pro mě, abys mě přivedla zpátky. No, vůbec ne. Nikdo mě neposlal. A já si myslím, že už bys měla zůstat ve svém pokoji, protože ostud bylo až. Když já jsem měla takovou radost. Myslela jsem, že je to opravdický pejsek, živý pejsek. Je to moc a moc roztomilá hračka. Já nechci žádné hračky. Nejsem už malá. Tak to abych ti ten svůj dáreček ani nedávala, když už jsi velká. Jaký dárek? No pejsek to není, pohádková knížka. Ale když už jsi veliká. Je moc krásná. Děkuji, babičko. Prosím. Víš co? Sedni se tady do křesla.
A přečtíme jednu pohádku. Nemůžu, Verunko, já se musím vrátit. No, ale přečti si nějakou pohádku sama, no. A já ti pak přijdu dát dobrou noc. A přinesu ti kousek dortu. Vždyť si ani neochutnala. Ať si ten dort sedí sami. Ještě, že to neviděla babička. Čert, aby to vzal. Jen to švec dořekl, stál ten černý před ním. Co pro tebe mohu udělat? Zeptal se. Splním každé tvoje přání. Splním každé tvoje přání. Čert, aby to vzal. Čert, aby to vzal. Co pro vás mohu udělat, princezno? Ty jsi čert. Čert, ďábel, jasná jméně nezáleží. Jsem tu proto, abych splnil každé vaše přání. Že můžeš splnit všechno, co se budou přát? Samozřejmě, princezno. Stačí, když mě podepíšete tady tu ceduličku. A to musím podepsat krví? Ale vůbec ne. Můžete se podepsat třeba tady tou červenou pastelkou. Prosím. Veronika. Výborně. A teď to přání. Chtěla bych pejska. Živého pejska. Prosím, beze všeho. A máte nějaké speciální přání, pokud jde o rasu, velikost, délku a barvu srsti? Ne, chtěla bych jen, aby to byl živý a opravdický pejsek. Vaše přání jest mi rozkazem. Líbí se vám? Jestli ne, pošlu ho ke všem čertům. Je moc krásný. Jak se jmenuje? Bude se jmenovat tak, jak si budete přát vy. Budu mu říkat Pramín. Pramíne, Pramínku, ty můj pejsku zlatý. Takže jsem splnil přání k vaší spokojenosti, ano? Ano, ano. Moc ti děkuju. Není zač, rádo se stalo. A nashledanou, princezno. Pramíne, já jsem tak strašně ráda, že tě mám. Nemáš hlad. Jenže já tady stejně nemám nic k jídlu. Ale počkej, za chvilku přijde babička a přinese mi dort. No jo. Přijde babička, to tě musím někam schovat. Babička je moc hodná, ale mohla by to o tobě povědět mamince. Víš co? Lez si tady pod postel. To jsem já, Verunko. S kým si to tady povídáš? S nikým. Četla jsem si nahlas pohádky, co jsem od tebe dostala. Ukáž? Ale zrovna tu o čertovi. Vždyť se ti o ní bude v noci zdát. Víš co? Sněz si ten dort a já ti zatím přečtu nějakou veselější pohádku, ano? Já už jsem hrozně ospalá, babičko.